Ty vole, oh. Ale tak to jede. Přinečáci. Ty vole. To má to. Co je? Co dělá? Tady si něco dovolím říct, tady ta křižovatce, která je docela zajímavá v tom, že z té druhé strany, kdyby teďka jel doleva, tak je tam značené, že máte dát přednost při tom, ale z tady téhle z té strany, kde jsem zrovna já, tak tady není absolutně nic o tom, takže kdyby třeba tam byl nějaký strom a vůbec by tam nešlo vidět, tak jako svým způsobem by člověk nevěděl, kdo má přednost, tak pokud si povšimnete, tak hlavní vede doleva a potom dále rovně. Ale je to strašně matoucí, jako nechápu, kdo vymýšlel tady tuhle křižovatku a kdo tady dával ty značky, nevím, prostě někde mi přijde, že těch značek je málo a někdy naopak zbytečně moc. Vole. Tady jdu snad na tržnici ukážit. Tam chodili hrát. To je stopka, mladíku. Yeah.
to neumíš chlápnout, ty vole. Borci. A to červenou. Teď to přeběhli. Kdo má přednost? Letí dceru na hlavně. A já myslím, že... Je Borec. No ty jsi, jo, ty jsi byl. Co ten ty vole? Audinu, ne? Kde všechno? Jo tak. Super. Proč jsi koupil Audinu? Abych tě musel používat blinkry, ne? Borci jede, vole, že to... Kdyby neunul, tak je ve mně, vole. Tak je, no. Dívej, jak nás chval. Ani blinker, dívej, nic. Co je hovado. Dvouška nevidím nějaký problém, chtěl to projet rychle a následně pokračovat, takže se většinou dělá, že se takhle zkracuje ten kruháč, ale počínání dodávky je jako hodně zajímavý. Asi bych chtěl vědět, co si v tuto chvíli říkal fanoušek a co si v tuto chvíli říkal i dotyčná osoba v dodávce. No, takových situací jako na silnicích bohužel hodně.